This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpět, Biohazard Joker.cz, pokračujeme v Mafii 2 a ano, samozřejmě jsem tady, jak jsem předvídal, takže úplně jasno vědecky jsem věděl, že nemá cenu nikam chodit, jsem popošel takhle pár metrů, tak teď si to zopakujem, tenhle ten volnočasovou aktivitu, tenhle ten prostocvik, tento trojboj, volnoběh. Jedeme na volnoběh pěkně, dáme zbytek tady. Já jsem málem ukázal tu značku, vy jste ji možná stejně viděli, takže ono to až není takový velký tajemství, ono jako podle ty etikety to možná poznáte. Tyhle, zapnul jsem mikrofon, já už jsem se lek, tyhle, že bych do toho mluvil, tyhle, a neměl jsem tady zapnutý mikrofon, protože o, tohle auto ovšem chci a nikdo mi to nevymluví, ani tamhle ten policaj, co se prochází. Ne, nikdo nevolá policii, hlavně, ne, žádný auto, tamhle policejní nejede. Jenom takhle odjedu z místa činu, aby nikdo nic nemohl proti mé osobě. A co teď? B jako brusky, bylo brusky už, to ale není úkol, ne? To je, úkoly jsou jenom... Tyhle, proč mi to nechce... Protože já prostě nemůžu se hejbat po mapě, jo, tak musím šipkama, dobře. Tak, auta jsou důkaz. Auta jsou důkaz! Jako... Hele, tady je něco blíž možná, Martyho, já myslel Murphyho záchrana. Jo, počkej, já se můžu pravým takhle posunovat po mapě, já myslel, že levím jenom. No, dobře. Tak máme blíž Martyho záchranu, ale ty auta jsou důkaz. Prostě fotky, Indiáni mají pravdu, fotky kradou duše. Nebo to bylo opačně, fotky mají pravdu, Indiáni kradou duše. Ale Indiáni hodně často kradou fotky. Z čeho to je? Z comebacku, ne, myslím, hláška. Indiáni mají pravdu, fotky kradou duše. Nebo to bylo opačně, fotky mají pravdu, Indiáni kradou duše. Ale Indiáni hodně často kradou fotky. Už by tam zase hraje nějaká líbezná hudba, já si to musím dát víc do těch uší. Mami. Tak co tam máme, ale já chci Empire Classic, já jsem na to tak nejako odkojený na Empire Classic, takže bude Empire Classic. Tam nic nehraje, já jsem ohluchnul. Co to je za song, tyhle, ten jsem tam ještě vůbec nikdy neslyšel. Protože se ani nevzrušovali tam ty cápkové, šli po silnici. Jinak už by přeskakovali ploty, že jo, kdyby tam nějaký byly, ale tady ty, no, prostředkem silnice. Nechumelí se, že ne. Nechumelí se, doufám venku. No, venku je teď 30 stupňů, tak doufám fakt, že ne. Tak, zabrzdi to na místě, prosím. Jo, Elko je tu omezovač, tak doufám, že nezapomenu na ten starý trik z Mafie 2, že když chci rychle zabrzdit, tak použiju omezovač. A podívejme. Ne, to je tato mise. Já vím, co to je za misi. Tu hodně let's playerů nemá rádo, tuto misi. Já si pamatuju se spousty let's playů. To je jak je v tom metru. A my tam budeme muset vybít ty samý černochy. A... Joe, jsem úplně v prdeli. Dneska ráno jsem šel do práce a najednou na mě najel někdo s hotrodem. Nic se mi nestalo, ale ti hajzlové mě nabourali a teď chtějí, abych jim zapl... To je něco jiného, ty vole. Teď chtějí, abych si jim zaplatil škody. Řekl, že jsem tě baklažánů, ať se dávají bacha, jak jezděj. No a najednou po mě tě stráči začali střílet. Zdrhnul jsem před nima do metra v Kingstonu. Jo, je to ta mise. Ale oni po mě furt jdou. Joe, za chvilku určitě mě najdou. Já tady si chci prout. No, neboj, tam nechcípneš. Chcípneš v úplně jiný garáži. Počkej, kam to zase? Jeď ke stanici metra... You serious? To jako musím opravdu dojet tamhle 100 metrů? Uhni, prosím tě, chlapáku, prosím tě, ty dělně asi uhni. He, co blbneš, já tu zachráním jenom svýho nejlepšího kámoše, Martyho. No, to opravdu, musíte zajet tady k té stanici to... Řekla mi právě ta paní svině, nebo co se to tu hovorí? Tak, já myslím, že je úderý, máme ještě něco jiného, no super. Co to bylo, ty vole, ty byl jako nějaký už s nima, nebo? Já vůbec nevím, co se děje, ty vole. Ach, synku, doma lisy. Tam jsou nějaký gangstři, úplně. To jsem já, Joe. A vůbec nevím, jak jsi tu byl, Marty, jako jak jsi mi to vůbec dal vědět, že jsi tady. Run in my automobile. To není dobrý tohle, to není dobrý, ne, to není to, to ani trošku není dobrý tohle, pás boh. Kurva, nekře, proč jsi to neřekl hned, že jsi nesmrtelný? No, super. Jo, dobrý brokárna, to není to, nevidím rád. Jo, takhle, jo, dvě střely z koltu, no. Jasně, to se musí.
Páni, jsou te... Musíme ho dostat. Kdo je zase Magor, ty vole? Já jsem Magor? A jak oni to ví, že jsem Magor? Čau. No dobrý, zase dobrý, teď ještě civilistu zastřelím. Co? Jo, to ukazovalo sem, já myslím, že to ukazovalo na tohohle toho kuřbuřta. Ty vole, odtáhnul Martyho tělo, už ho odtáhni. A teď myslím, sem naběhnou další, že jo, jak ho postupně, jak ho táhnu, tak tady jako naběhnou z tohohle toho. Jak ho táhnu jak mrtvolu, ty vole, tak tajně jako, jo, jasný, jasný. Jo, jasný, schovej tu brokovnici, nepotřebuješ ji už, Joe, jo. Kurva. Ne. Tak, vymři, tak, jednoho brok, tam by byl jaký brokolicář, že jo, jsem slyšel. Sebrat magnum, tady mě má někdo magnum, to ti dám rád. Tak, odtáhnout tělo a prosím, no tak ho, ty vole, abych ho odtáhl to správný, ty vole, Marty ho chci odtáhnout. Je jaký rozstřílený do hover, že jo, ještě jsem ho podupal, jak má na mě ty, na sobě ty krvavý šlápoty moje. To je dobrý docela. Tady prostě průstřely, schodiště. Mm. A teď si budu muset otevřít, já jsem si tu ještě přines jednu plechovku, úplně. Nech mě jít. Nevím teď, co jsi tam kdo vinčoval, ale teď jsem si přines ještě, jsem chtěl říct jenom plechovku jednu. A úplně jinýho piva. Je, už tu někdo nabíhá, já je vidím tam na tom. Už zase schoval tu brokovnici a proč? Proč to vždycky schováš tu zbraň, mi řekni. Ne, ani jednou se netref, že jo? Třeba ani jednou se netref, že jo? A oni po každý. Ty vole, to je v pekle tohleto, vidíte to, jak se netrefuju s tou brokovnicí, vidíte tu krásu, no já doufám, že vám to stačilo, zakysanky s baklážánom, tak teď ho už ho, ty vole, odtáhni ho, prosím tě, chytni ho za tu pas drátu a odtáhni ho, dík, kam ho vlastně táhnu, někde na to schodiště, a kde je to schodiště, tamhle je východ, ne, odhodí tělo, kam ho mám, ty vole, odtáhnout. No neříkej, že do auta, že ho musím někam zavést. To ne. To mi trošku málo času, ne, mám na to. Nade mnou jezdí auta, jako by se nechumelo, já bych si teď dal to pivo, jenže já si ho nestačím otevřít tou jednou rukou. Teď už povím, jestli někdo nepůjde, ale já se takhle bojím, že mi vypění to pivo. Prdele, ty vole, no. Jednou rukou otevírat pivo. Já nevím, jestli to slyšíte, ale ono to asi ne, ono je to, ten můj mikrák je jakovej lokální, jenom bere, proto jsem tak blízko u něj. No já jsem to stále fakt otevřel, ale za chvilku budu muset ještě odtrhnout, to je jakovej můj rituál, já tady to vždycky odtrhnu to. Co to tam blikalo, teď něco by to říkalo asi, že to je v půlce, nebo co? Já si vždycky tam ten čep, jak to vždycky tím sejmete. Jak je tam úplně mrtvej, ty vole, Marty, chudák. Mám sice wanted, ale to mi neskazí dobrou náladu. No dobrý, ani mě nikdo nepozná. Takže running around in my automobil, s mrtvolou, že jo, Marty prostě, že jsme ho nenaložili rovnou do kufru, že jo, chudák prostě zalomený krk. Joe, zřídili mě pěkně, už ani nemluvím. Ach jo, running around in my automobil. Jo dobrý, povoleno používat automatické, tak to ne. Ne. Ho, to ne. Není povoleno používat. Počkej, já ho mám k El Grecovi, opravdu k zaseranému malíři ho mám vést až tam nahoru. Když je povoleno používat automatické zbraně, to jste nějak nevychytali, ne? Pánové vývojáři, dělej prosím tě jej, než mě rost... Ne. Neříkej, že teď před koncem, ne, ani náhodou. To mi neudělá ta hra, to mi neudělá, to ne. Takovej smolař, já vím, že jsem smolař, ale ne takovej smolař. To ne, tohleto. Žádný kulomety tady na mě, žádný samopaly, žádný Thompsony. Jen se klidně uklidněte, že nebudete mě pronásledovat k panu zasranému malíři. Ne, okamžitě, jeď, ty vole, ne! You what? Tady slyším, jak mi někdo tleská, ty vole. Ano. Tohle to je...
To je můj style, prostě Biohazard Joker CZ style, jo, jestli jste o tom ještě neslyšeli, tak mě prostě na poslední chvíli posere zasraná brána. Pardon, že musím být takhle sprostý, ale mohl jsem to mít za sebou, takže pokus číslo 2. Pojebaná brána mě musela prostě posrat, ano, už jsem tam byl, jako byl jsem, já jsem připadal občas, jo, přelez to, to je nejlepší, no. Nejrychlejší cesta, pane. Už jsem tam byl, jak svatý Václav sahal na dveře kostela, tak já jsem prostě sahal na bránu El Greca, co se tu zase všichni rozprchli na všechny strany, vole, hovada. Tak já už jsem klepal na svatou bránu a přišel mi otevřít ne svatý Petr, ale El Greco. A už jsem to měl hotový, jo, prostě na první pokus jsem to měl, tuhletu neskutečně těžkou misi, kterou neudělal nikdo na první pokus. Do let's play, tak já jsem jí mohl mít hotovou, ale ne, teď tu budu prostě, jo, 20. Vysoký průměrné postavy. Jak to víte, policajti, jak to víme, řekněte, že jsem, jako já tu vybijím nějaký černochy, tady, jako. Já se na to vyseru! Jo, jako. Pardon, jako pro někoho možná přehnaná reakce, ale pro mě jako to. Já do nich vystřílím, vole, bom, vole, z 1911. A on prostě, vole, vyjde, vole, bom, jednu střelu z brokovnice na 50 metrů, vole, jsem mrtvej. Running around in my automobile. Tak, teď jsem se zbavil sluchátek, tak. Mohl jsem to dát na první pokus mohla být tahle mise. Ne, brána prostě, brána mě musela posrat. Brána. Já jsem jí už rozbil tu bránu, ale ne, oni mě prostě do ní natlačili fízlové a mohl jsem to mít na první pokus. Už jsem tam byl. V podstatě technicky vzato jsem tu misi udělal, ale jako uhněte vy hovada, než vás přejedu opravdu všechny na místě. Ne, držte hubu, prosím vás. Já nevím, jak vždycky policie přijde na to, že jsem 1,80 m vysoký, masivní s plochým vrškem, ty vole. Ty jasně, teď zase otevřeli druhý nástupiště, že jo? No, teď se zase všichni rozprchnou, protože proč ne? No, tak mohli jsme to mít na první dobrou, že jo? Tak teď to budeme mít na 10 pokusů a stejně to nedáme, jo? Jo, jo, teď na mě, klidně, vole, klidně! Klidně, úplně klidně, jo. Mluví drží 20 střel černoch, ale já prostě 2 střely jdu do kytek, vole. No, takže 23.52, já jsem si řekl, že o půlnoci, ty vole, přestaň už na tom bejt. Já jsem si řekl, že o půlnoci v 0.05 to utípnu tenhle pár, řekl jsem si, že dám možná tak 2 mise, že jo. A byl jsem jako spokojený, když už jsme tam byli u toho El Greca. No. Ne, vy prostě střílíte s tou 1911, trefujete do něj asi tak 20 nábojů, ale. Udělej kotoul, paráda. Jo, snaží. Ty vole, nechceš mačkat to F-ko, ono už ani ta klávesice nereaguje, já si připadám jako čím dál větší blázen, opravdu, že jo, dobrý lidé, já si připadám jak čím dál větší blázen, fakt že jo. Ach jo. Tak, teď zase sejmu tohodle. Ty vole, já tam ani prostě nedojdu. Já nedojdu prostě jenom po těch schodech, nedojdu dolů. Ty vole, jak, ty vole, jak? Ten z brokovnic, ty vole, no to tam musel být, policajt opravdu dole. To tam jako musel být policajt, to nemohl být prostě jinde. Jako třeba někde úplně jinde, než jsem já. Co to je pistole C196? Jo, to je Mauser, ty vole, proč tomu říkají pistole C96-182 nebo. Pác, boh, ty vole, já chci tu tvoji. Vidíte, zase do něj vykropím jako milion nábojů, nic se neděje, tady byl někde Magnum, už jsem ho asi sebral. Tak, sebrat brokovnice. No, hurá, ty vole, a jsme, počkej, kde leží, ty vole? Jo, tady leží. Tady se válíš, ty hovado. Tak, to jsem já, Joe. Za chvilku tě zase odhodím.
jako mrtvolu, kterou si. No, stejně jednou umřeš, Marty, ale to ještě nevíš. Tak, teď se tady zrodí, že jo, na schodišti. Tak, teď tě musím odhodit a musím si brokovnici. Teď tě vás tam mám jak na talíři, hovada. Tak, jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Samozřejmě schytaj miliony nábojů. Já jsem od ty brokovnice chytil jeden asi na 10 metrů, ale oni prostě, jo, v pohodě, tancuj, vykrůcaj. Teď bylo zase někde Magnum, sebrat Magnum. To ti dám rád. Tak, teď ho zase čapnem, můžeš popadnout, to je hezky, jak je to ještě napsaný, nemůžeš popadnout Martyho a odtáhnout ho. Ty vole, tak ho už ale popadni, podupej ho trošku ještě, Joker ví. Tak, teď tam budu ještě nahoře, já vím, já si jenom trošku přihnu. Protože tuhle misi jako střílet zlivej nemůžu dát. Tak teď se tu zrodí, že jo, ještě tam zleva přijdou, zleva. Tak teď se musím dát něco, já nevím, jestli tu brokovnici. Já nevím, co je tu horší zbraň, no. Teď ty už se tam zrodili, takže ty brokovnici, a už pojďte, pojďte, pojďte. Sakra, ne, ani náhodou nepůjdeš, frajere. Tak, teď tam ještě budou vybíhat, tak to je nejlepší. Nejlíp mi tam vyběh, no. Tak zakopni, to je nejlepší, zakopni, dělej, tak, to je ono, to jsem chtěl. Tak. Popadneme a opět vláčíme. Ne, to občas tady, občas prostě nevíte, to není jak Hitman, že tu chytnete tělo a vláčíte, tady prostě občas, jo, občas ne. Na to si krknu opravdu. Tenhle ten cvok mě tam fakt štve na té plechovce, já to vždycky musím odtrhnout, jako lidi mi říkají, kámoši mi říkají, že jsem divný, že vždycky odtrhnu tenhle ten cvoček od toho, ale já prostě to tam nechci mít, já chci pít normálně. Zase nade mnou slyším auta. Tenhle part bude jenom tahle mise, předpokládám. 23:56 máme jako necelých 10 minut, takže... Co jsem hrál předtím za misi? Hrál jsem v tomhle partu... No ne, teď my jsme vyjeli od Bruskyho. Ty vole, to je part, který bude mít jenom jednu misi, no. Tak... Bon anniversér. To je, když dostanete narozeninový dárek od Zinedina Zidana. Chdrž. Bon anniversér. Tak, zase vezeme mrtvolu, ano. Zase wanted, doufám, že po mně budou střílet jako, jak zběsilí. Já se kouknu, není tu někde opravna? No, tady za náma, no, ale tam už se vracet. Kolik mám času? Ty vole, půlku. No já nevím, já jedu. Zase po mně budou najednou střet Thompsonama, že jo, a já se z toho pojebu, do mraku se z toho pojebu, do oblohy, takže já, ano, napínavá hudba, teď zase nemůžeme měnit rádia, že jo, čekám, že ne vůbec, tak, zase se zalomeným krkem tady jedeme s Martym, paráda, ach jo, je to paráda, spustit si Mafii 2 DLC a zbláznit se u toho, s rukou za hlavou, usínat s představou, že jste let's player. Jo, let's player těžký chleba má. To teda opravdu, že jo. Kolikáte je to pokus, když počítám úplně všechny, to čtvrtej, ne asi. Prosím, ať to dojedu, jenom ať tohle dojedu, dáme potom nějakou, doufám, kratší misi. No 23:58, já mám jako, jenom teď někam dojedu k misi, jo, a prostě bude konec. Já ani nevím, kde se to může uložit, já to asi pojedu uložit k sobě domů a dostat se do bezpečné zóny, tak počkej, jak se dostanu do bezpečné, jo, tak to mám normálně jako, no vidíte, no, tak tohle to v podstatě, D? To je hodnocení moje D? Teď mě nikdo nepronásledoval, když jsme to zvládli na super. I hele, hlavně, že to mám, jo, to jako, já si nebudu vůbec stěžovat na nějaký hodnocení, jako, já na to opravdu seru. Hele, máme zase wanted na tomhletom autě, Schubert, teď jsem řekl málem Schubert, je to opravdu Schubert, tahleta situace. Já víš co, zajedem si, počkej, ale my máme hledanost na sebe, to není na auto, to je na nás hledanost. Well damn. Tak dobře tedy, tak to mi nepomůže, když se změním auto, že ne? Tak já si zajedu, kam je k sobě, Joeyho byt, já si zajedu to uložit k sobě do bytu, tam si možná rovnou jdeme, dáme
něco, asi se převlíknem, že jo, do příštího partu a bude nám hej, bude nám úplně all right. Plukovník kolonel v bílých šortkách řekne good, řekne well a vše je all right. Z čeho to je? To je z Zimmermana, že jo? Mě to taky jen tak teď napadlo. Zpomal! Kouření můžeš zapíjet. Tak jdeme k Joeovi do bytu. Mám tam uložit tohle auto, ono není až tak špatný tohle auto, nemám na něm wanted, že jo, tak bychom mohli takhle jeho tam pijánko nastrčit. Tak pojď mi, nesmíme hlavně zajet Kvitovi, jo, to nechci tuhle tu misi. Tak, zaparkovat v garáži. Tak, zajdeme s to, doufám, že můžu k Joeovi do bytu, když je to můj byt. Jsem Joe. Ale s tímhletím hrozným vohozem, když se změníme vohoz, tak už asi nebudeme mít ten knírek, ne, debilní přilepovací. To je hrozný vohoz tohleto. Kolik jsme ušli pater? Jsem už tady? Jo, jo, jsem tady. Tak. Jenom takhle očekuju, jestli náhodou nemáme Playboy, to je otevřít dveře. Tak, dáme si tady nějakou Coca-Colu hráčů, dáme si pivo Štolc, já si dám taky úplně jiný typ piva. A máme tu starou dobrou lednici Alligator. Alligator, jo, jo. Tak, co pa je tady? Jo, tady to můžu, jo, uložit, jo, dobrý, takže to tu můžu uložit, ale uložím to jenom, co se převlíknu. Tak, obyčejný oblek s pláštěm. Jsem to dal teď dál a je tam jenom obyčejný oblek s pláštěm, tak to vemem. A teď se tam kouknu a máme tam ještě košile. Když to zase vezmu, tu košili, tak... Proč to nemůžu? Oblečení hledáno? Who cares? No a co, já si to stejně chci vzít. No dobře, tak si to nebudeme brát, no, tak prepáč. Nebudeme tu hru provokovat, tak hra ví sama, co je pro nás nejlepší. Uložím to u Joeova bytu a... Ano, 0001, já myslel, že dáme víc misí. Mohli jsme dát víc misí, kdybych nedopadl jako svatý Václav, že jsem se dotýkal už brány u El Greca, tak prepáčte. Ale ano, dobří lidé, pokud se vám líbil tento díl DLCček z Joeova dobrodružství, víte, co máte dělat a v příštím partu, který natočím hned teď natočím ještě jeden, čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.